vládne království duší naší. Věříme v Ježíše Krista, Syna Božího, světlo ze světla, život ze života, jenž od Otce přišel, životem svým zlo světa i smrti přemohl, aby nás získal království Boží věčné. Věříme v Ducha Božího, jenž od věčnosti do věčnosti vše oživuje, Ježíši Kristu se zjevil skrze proroka.
Tvá přikázání jsou pro mne potěšení. Já jsem si je zamiloval. Dlaně vztahuji ke tvým přikázáním. Já jsem si je zamiloval. Míru a pokoji podej ve srdce svá Bohu, oběť svatou. Na vzkříšenou a oběť chvály. Všemohoucí Bože, větší dárce života, tobě předkládám bez ušlechtění dar země, a svého díla tento chléb na kalichu vína s prosbou, aby spokojí Duchu svatému posvětil s pásnou přítomností svého Syna. Vyznáváme, že jen z tvé vůle a lásky žijeme, tak jak v nás toto poznání víry dobro náš Pán a Spasitel Ježíš Kristus. Jeho milost v moci tvého Ducha kéž zůstává s námi se všemi po věky věku. Amen. Vzhůru srdce zvedněme k Hospodinu. Píseň díku pějme Hospodinu Bohu svému. Duchu stojnou vděčně tě chválíme, Bože, za tvého Syna, který nás vede do království, jehož ty jsi panovníkem. Tobě nyní i po věky chceme vzdávat svůj hold. Svatý, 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 Hospodine zástupů, plná jsou nebesa i všecká země. Svatý Bože, chválíme tě a velebíme tě za vše, co je, za tvé stvoření, za to, že vůbec žijeme. Děkujeme za to, že přicházíš mezi nás a povzbuzuješ nás svým slovem. Dáváš se nám s obětavostí nám nepochopitelnou v tomto světě, který jsme pokazili. Přichází do prostřed všeho zla s poselstvím a činem milosrdenství. Činem příkladu, činem, který nám otevřel oči pro pravé, neskažené lidství. Svou milostivost prokazuješ ochotou s námi sedět v jednou stolu, u stolu, který symbolizuje nejen opuštění, ale i přátelské spoluslavení tebe, tvé stolování s námi je nám příkladem, jak žít v tomto světě, jak milovat a být šťastný. Duch svatý ať nás proměňuje k obrazu tvému. Pán Ježíš seděl s apoštoly svými naposled a své dílo lidskost přítomně ti chtěl pro věky budoucí. Vzal chléb,
člověk jeden druhému obětovat a pít z kalicha života, sladké, trpké, příjemné i odporné, s požehnáním jim z něho dával pít. Tento kalich je nová smlouva v krvi mé, která vylévá se za vás. To činíte na mou památku. Sjednocení s Kristem i s celou církví, pomodleme se modlitbu, která nás také spojuje. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěcej jméno tvé, přijď království, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš každodenní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme naši viny. A neuveď nás v zkušení, ale zbav nás zlého, neboť tvé je království i moc, i sláva na věky. Amen.
nám zaslíbený ten chléb nebeský. Boží dar všem dětem Božím daným, poždy je přijímá a neubývá nikdy a posvěcuje ty, kdo je přijímají. Pokoj, Páně, buď ty s vámi. Beránku Božu, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Ze své lásky nám nabízíš hostinu milosrdenství a odpuštění. Chceš vstoupit do našich srdcí a naplnit naše životy. Skláníme se před tebou ve svaté úctě a doznáváme a prosíme. Pane, nejsme hodní, abys vešel k nám, ale řekni jenom slovo a uzdravej do duše. Pane, nejsme hodní, abys vešel k nám, ale řekni jenom slovo a uzdravej do duše. Pane, nejsme hodní, abys vešel k nám, ale řekni jenom slovo a uzdravej do duše. Každý, kdo lituje sila a hříchu, kterého se dopustil, a své nedostatečnosti. Kdo si uvědomuje, že se nemůže povyšovat nad ostatními, že potřebuje odpuštění tak jako ostatní, že není lepší než ostatní. Kdo věří v Ježíše jako svého Pána, je pokřtěn v kterékoliv církvi, je zván a přijímán těla a krve Kristova našeho Pána. Nepokřtění jsou pozváni k požehnání. Tato hostina, ať nás očistí a posilní. Pojďte, vše je už připraveno. Požehnaný jež přichází k nám, buď s tebou, Ježíši Kristu. Bůh buď s tebou, Ježíši Kristu, sestru. Bůh buď s tebou, Ježíši Kristu.
Děkujeme ti, Bože, za poselství nehnoucí naděje. Chválíme tě s celou církví za milost stolu Kristova. Ať z našich úst zaznívá nová píseň, oslavující tvůj spásný čin. Buď sláva Bohu Otci, Synu, Duchu Svatému, nyní i vždycky. Vždyť můžeme radostně vyznávat, jsme živi, avšak už ne my, žije v nás Kristus. Amen. Posaďte se, budeme zpívat píseň 313. Český, latinský, český. Kde je dobrota a láska? Kde je dobrota a měrka ke Pán řekl, věříte-li, dostanete všecko, oč budete v modlitbě prosit. Panovníku Hospodine, děkujeme ti, že nás občerstvuješ u svého stolu. Dej, abychom ti důstojně sloužili životu. V němž budeš mít za lidi. Prosíme o to ve jménu Ježíše Krista, našeho Pána. Prosím, povstaňte, požehnáme. Pán s vámi. Požehnání všemohoucího Boha Otce a mír Ježíše Krista i milost Ducha Svatého nechce stoupí na nás. A zůstane nám i budoucí. O Bohu, jaký je Bůh. Posaďte se. Děkuji všem, kteří v této náročné době dorazili do kostela. Velice děkujeme naší sestře bohoslovce Kateřině Drahomile Tomášce Hamr za její velice oslovující zároveň řekl profesionální kázání. Sestra Kateřina je v druhém ročníku, začíná druhý ročník, ale je vidět, že má mnohé zkušenosti a bere své úkoly vážně. Bere vážně cokoliv se snaží, tak dělá s důkladností. Takže moc děkujeme za ta slova i za veškeré tady. Co se tady dělá, připravuje, pokouší se. To člověk, který se snaží svoji víru obracet do činu. To je to, co je zapotřebí, to, co musíme všichni dělat. Snažíme se, uřeči lépe.
Děkuji také všem, kteří nás sledovali na přes internet, přes Facebook. Děkujeme, že jste si našli ten čas na toto spojení. Byl to pro nás experiment, zkoušeli jsme to poprvé tady s nějakými problémy. Ale chceme vysílat, chceme to zkoušet dále, až se vylepšíme, až to zdokonalíme. Mám nějaká oznámení, jako vždy teda zapomínám, se těma, kterými zapomínám. Děkujeme za vaše příspěvky do kasičky. Vezměte si český zápas, náš týdeník, a už je tady také ročenka, kalendář Bohoslav. Takže je to milé čtení, kupte si, není drahá, myslím teda, že není drahá, 80 Kč. Tamhle vzadu jsou asi tři, kdyby bylo třeba víc, další jsou sakristii. Příští bohoslužbu by měla být zase sestra farářka, magistra Emanuela Blašková, a zároveň by měla být příští neděle ještě večerní bohoslužba, ta v 19 hodin. Takže i na tuto bohoslužbu, tu večerní, má na starosti sestra farářka Emanuela Blašková. Počítáme s tím, že bohoslužba bude, počítejte opět s tím, že v této místnosti se můžeme setkávat v 6 lidech. Ti, kteří se nevejdou těch 6, tak jdou do sakristie, aby sledovali bohoslužbu tam s námi. Takže tento systému budeme fungovat. My jsme vás nežádali, abyste telefonovali, kdo přijde, protože víme, že by to bylo složité, sestra farářka je nedovolené. Ale do budoucna můžete rád vědět, ať víme přibližně, kolik lidí budeme s ním. Takže není to povinnost, ale je to dobré, abyste věděli, že nenarazíte na zavřené dveře, že by nás tady bylo moc. To je vše z mé strany. Rozloučíme se vzájemně tou poslední písní, jejíž číslo vy víte, já ho mám napsané na hoře. 335. Přistav. 335. 335.